OK, takže čau, zase já jsem Vojta Smolantři z mboxu.cz a vítám vás u 48. dílu od Cajde se Vrvitro LP. A teďka jsem hodně dlouho nenatáčel, nějak jsem vůbec neměl náladu, ani se mi nechtělo vůbec jako natáčet, takže tak, doufám, že jste tu pauzičku mini vydrželi. Já doufám, že jo. A dneska se pustíme do nějakých dalších nových věcí. Novinky si ještě ukážem, pár novinek tady je. A dneska, jak už jste si mohli přečíst nadpisu videa, tak budeme odpalovat TNTčkama. Ano, TNTčka budeme odpalovat. Ještě vy vůbec nevíte kde, ale já vám to za chvilku ukážu, nebojte se, já se jenom vyspím, ať máme den. Nevyspím, tak vlastně to tady je Mickey, takže nic, OK. Nevadí. Od minule mi tady přibyly dva dárečky. Jelikož já už jsem to točil jednou a nepovedlo se mi to, nebo ten záznam byl nějak trochu poškozený, tak už vím, co v těch dárečkách je. Ale to vůbec nevadí, já myslím, že tady ty dárky zrovna stojí za zmínku. Je to teda tady ten od Michalčíka, tady ten od Danielčíka, takže ukážem si tohleto. Tady mám tady nějaký ironový bloky a diamantový bloky, takže já hrozně moc děkuju, protože diamantů není nikdy moc, samozřejmě, nikdy moc, ano, moc. Moc dobře vím, jak jsem to řekl v minulém videu, no, nevadí. Vykupem soutačem, protože jsme ekonomičtí a určitě to použijem. Takže dárek od Michalčíka, PS, zbytek v čestě pro efektivitu, jasně. Michalčík message, fajn, toto je tvoje, ale ten vrchní je od Michala do videa, neotvírat až ve videu. Jasně, to jsem splnil, takže ty pojď dolů, ty pojď taky pryč. Taky sklo si vezmu, to se určitě bude hodit. A tady máme teda beacon, což nevím, to nebyl můj, ale OK, nevadí mi to. A dva, nebo skoro tři staky tady dohromady. Protože oni si ode mě půjčovali to železo nějaký. Tady se mi ho vzali, tak si ho ode mě půjčovali, tak mi ho vrátil Michal, což je super. To 43 bloků, ježiši kriste, mám diamantu. No, diamantu není nikdy moc, já vím, moc, samozřejmě moc. Už to neřeknu po druhý, možná jo, ale tak, to je moje hloupost. Ten beacon teda mi dal asi navíc, za moc děkuju, já beaconu samozřejmě hodně. Tady už mám všechno, všech šest. Ale já ten beacon dám, udělám ještě jedno stanoviště pro beacony a protože ono mi to nedosáhne na celý pozemek, takže tak, takže udělám ještě jedno stanoviště. Ty kole vykopu, to bych si zase neukop ten censtvůl pod tím. No, teď to říkám, ježiš, je strašný. To je strašná rychlost, teď máte ještě haste. Jinak musel jsem už vyměnit brnko, protože tamto se mi zničilo, tak mám nějaký nový. Docela dobrými enchanty mi padly. Tady mám Respiration 3, Aqua Affinity 1 a Fire Protection 4, to je docela dobrý. Tady mám Protection 3 a Feather Falling 4, ale jak vidíte, tak je to docela hodně poškozený zase, takže to budu muset opravit, což je taky docela nevýhoda. Pak tady máme teda dáreček od Danielčíka, který si určitě teďka ukážem. Takže takhle. To je opravdu já jsem musel být hodně hodný poslední dobou, koukám. Protože dostávám nějak moc diamantů. Ještě si to přečtem. Otevřít až ve videu od Danielčíka, jasně. Takže já Danovi moc děkuju, a jsem si ukop tady dřevo, super. Já jsem tak nešikovnej, bože můj. Takže jo, díky moc, super. Diamantů není nikdy moc. Moc, samozřejmě moc. Takže jo. To si sem uklidíme, tohle patří sem, tyjo, tam to, ježišmar, mám tolik diamantů, to s tím budu dělat, pane bože, tam na charitu, nebo já nevím. Nicméně, tohle si uklidíme sem. A ještě rychle uklidím tady, ještě mi teda Dan, Michal, nebo Dan, nevím, Michal myslím, dluží nějaký dřevo, takže to určitě mi, doufám, že mi vrátí. Takže jo, to v rychlosti uklidím, jo, ještě čestky, super. Takže dárky máme z krku.
Já se najím, což je velmi důležité. Teď si ukážeme, co jsem od minule změnil. Změnil jsem tady ty dvě místnosti, jsem trochu dodělal a to mi chybilo sensu, nevím. Takže, tu podlahu jsem trochu předělal. Dodělal jsem to s čížou, protože jsem sám nevěděl, jak to udělat a nakonec jsme z toho vymysleli tohleto. Rozhodně se mi to líbí víc než to předtím. Ta barevná placatá byla o ničem a tohle je mnohem hezčí teda. Jinak žádná změna tady. Je to prostě v těch čtyřech barvách, tady ty tmavá světla, černá a žlutá, takže jo, moc pěkný podle mě, nebo mně se to líbí aspoň. Tady nějaký bordel, to asi nevšímejte. Takže tohle je první změna, tam pak musím dát ten stůl, ten tam někdy dám, určitě, vzpomenu si snad. A druhá změna je tady v té druhé místnosti. Tu jsem teda vykopal a udělal jsem nějaký ten základní design. Nevypadá to jako úplně super. OK, takže se omlouvám za střih, ale nevadí. Jenom jsem teda říkal, že jsem udělal ten základní design tady. Základní. A příště budeme dělat redstoneový obvod v příštím dílu, který bude tady. Možná to někteří poznáte z vás, ale nechci to nějak blíž přibližovat, to budeme dělat příště, takže to je takový spoil do příště. Takže 49. díl budeme dělat redstone, což u mě je opravdu výjimečné. Dneska, už teďka se ukážeme, co budu dělat s těma TNTčkama, je to teda tam v té stáji. A to nevím, jestli jsem ukazoval tady, to jsem odkopal tu vesnici, protože se mi absolutně nelíbila, nehodilo se to, to jsem podle mě, takže to jsem odkopal. A stejně tu nebyly vesničani, a když tady byli, tak zabili zombíci, takže to vůbec nemělo cenu. Takže tady jsem vykopal takovouhle blbůstku. Možná to vypadá jako branch mine. Ne, není to branch mine, to by byla asi velká hovadina nakopat branch mine na úrovni 60. To asi ono. Jsou to cesty, do kterých já procpu TNTčkem. Je to tady skrz na skrz celý, takže vůbec nevím. Možná to bude až moc velká exploze. Všude, kde vidíte torčky, tak tam budou TNTčka. Ano. Bude to opravdu velká exploze, což bude opravdu vtipný, protože nevím, jestli třeba neseknu server nebo něco takového. Ale bude to opravdu hodně TNTček chtít. A samozřejmě já je už je mám, protože jak by to nemělo ani cenu tady. Pojmenovat díl, že si hrajeme s TNTčkama, ale tady mám nějaký TNTčka. Já doufám, že to bude stačit, vůbec jsem to nepočítal. Takže opravdu doufám, že si vezmu zapalovač, protože ten to bude určitě hodit. Já se tam rovnou portnu, protože to je rychlejší. Tam blha, ne? Nebo to, na co to mám? Moment, video settings, normal. Aha, tak to chápu. Nevadí, nám to stačí zatím. Takže já to asi tady každou tu... Takže počkej, já začnu někde odzadu, takže... To bude taky trvat chvilku, koukám, tyjo. No, to nebude nemalá chvilka. Tady u těch torček to chci udělat vždycky nad torčkou, protože... Aby mi to sejmulo co nejméně tu podlahu, abych neměl tolik vzdělávání. Tady není jasně to. No, klidně to tam dáme, proč ne? Tady není, tady... Tady... Ne, vedle. Jinak... Koukal jsem se na nějaký komentáře, nebo komentáře, teďka ty komentáře, jak jsou od propojený s Google+, to je opravdu příšernost, to většina lidí se na to stěžuje, protože za prvý lidi můžou do toho dávat komentáře, odkazy do komentářů a většina těch komentářů jsou těch odkazů jsou spamy, což není úplně vhodný, nebo není to úplně hezký. Takže na to si docela hodně lidí stěžuje poslední dobou, nebo aspoň těch youtuberů, že ano. Těm lidem je to v podstatě, co jsem to koukal, je to spíš úplně jedno, nebo úplně, ale není to tak důležitý jako pro ty youtubery, kteří pak v tom ztrácejí přehled a všechno, takže... Takže tak, já to vidím na timelapse, ale bohužel, protože tohle to bude asi na dlouho a jelikož ten Titan systém jsem tady vymýšlel asi tak 2-3 hodiny možná, tak doufám, že to bude aspoň trochu trošičku funkční, nebo povíte co, nebudeme dělat timelapse, protože to bude asi zbytečný a já to asi střihnu, takže jo,
Takže tady ten kousek máme, super, mám čtvrtku, no. Ale sem trávat nebudu, protože bych si odbouch už tady ten kus, to pak to děláme, to není problém, ale... No, já to udělám, jo, střihnu. Takže my se uvidíme, až to tady celý naplním DNTčkem, což taky bude chvilku trvat, uvidíme, jak dlouho. A jo, hned jsem zpět. OK, takže já už pomaličku dodělávám, už poslední chodba. Jenom jsem se ještě vzpomněl, že jsem někde čet pod videem, že byste někdo chtěl ty díly delší, tak nevím, jaký na to máte všichni názor, takže pokud možno, tak napište do komentářů, jestli chcete díly delší nebo kratší. Další díl počítám jako ten, který má přes 20 minut, což teda všechny nemají. Samozřejmě, protože někdy chci udělat delší, někdy kratší a tak. Takže napište mi určitě, jaký byste chtěli spíš. Tady se někdo musím dostat, ne? Konečně. No, tady. Jo, tady. Já tady se vykopu nějak ven, abych neodpálil sám sebe. Doufám, že to bude aspoň trochu účinný ten můj systém, který jsem tady vymyslel, nebo vymyslel. Nějak dál. Doufám, že tady nevyhodím, neschodím celý server. Jinak můj odhad teda na výrobu TNTček byl trochu hodně špatný, protože my jsme byli ještě 400 taky pomalu. Takže jsem spotřeboval asi 3 nebo 2,5 nebo tak nějak, kolik tam bylo. Takže tak, no, a tady ještě mám TNTčko, super. No uvidíme, takže teď to přichází. Asi tím neschodím server snad, musím doufat. A uvidíme, jestli ten systém bude aspoň trochu účinný teda, takže já, nebo jestli neodpálím něco vedle, takže já to vyzkouším, uvidíme, bouchne to. No jako dá se říct, že to fungovalo, ale možná až trochu moc. tak tohle ještě odpálíme, tady nebrečí sám. Pěkný, super, takže jsme všechno tady odpálili a je z toho džuzna jak po pádu meteoritu. Kterou dneska teda nevím, jestli to s tím něco budeme dělat, no. Tady jsem si dokonce odpálil tady kus, no, to je taky super. Já to aspoň trošičku provizorně osvítím, doufám, že jsem neodpál, spíš tady byly kejvky, ne, mi to připadá, že... trochu to osvítím, aby tady se úplně toho moc nespavnilo, i když stejně se to bude spavnit, ale ne snad tolik. Jo, takže tady to vypadá na kejvky. Tady jsme někde venku, To je taky zajímavý, jo. Už jsme někde venku, jo, jsem provrtal celou horu už. To už nevím, kam budu. Točím, ahoj. No, tak tam už zase někdo bydlí, to už je super. Tam bydlel tuším Dárky, nebo kdo tam bydlel. Ale provrtali jsme už celou horu minimálně. Což, to nevím, kam budu stavět dál. Minimálně, do budoucna jsem plánoval, že bych na nějaký projekt, aspoň třeba, usídlil v tom mesa biomu. Jo. Hej, chlapci, chodíme se, žádná zábava tady není. Sedni, dobrý. Takže to jsem plánoval určitě, že bych se usídlil v nějakém tom... Sakra, mě se zblbne. Dobrý. Někdy postačí pouze pořádná šlupka. Pořádná jeba do toho. No, takže jsem plánoval nějaký ten projekt Mesa Biomu, to určitě. Ale tak uvidíme, jestli mě vůbec něco napadne, co tam budu dělat. Ale rozhodně se mi líbil, jakože třeba... Původně jsem měl i myšlenku se tam úplně přestěhovat, ale jelikož já tady ten areál, nebo můj areál se tak dá říct, mám už opravdu hodně toho tady, mám ho hodně velký ten areál. Areál. Ale tam to samozřejmě taky, ale bez vojsmyslů, díky. Takže to jsem úplně zavrhnul, protože stěhovat se jako to by bylo pro mě asi šílený. Spíš nemyslitelný, to už je opravdu musela být gigantická událost, to bylo stěhování národů úplně. Takže to asi ne. Ale jakože pěkný, no.
odpálil jsem docela všechno, co jsem chtěl, možná to už moc jsem to odpálil, ale to vůbec nevadí, aspoň budeme mít větší tu místnost. Jinak jsem vám ještě neprozradil, co tady plánuju. Plánuju tady... buď jedna možnost je takový ten okruh pro koně, kde bych třeba měřil třeba jejich rychlost, anebo prostě různý okruh s překážkovými dráhama, kde by se zkoušeli jejich jumpy, rychlost a takovýhle prostě taková překážková dráha, takže to tady plánuju asi teda. Zatím teda uvažuji nad tímhle. Měl jsem ještě jiný nápady, ale to jsem jaksi nějak potom zavrhnul a tady to mě štve, jsem si odpálil ten kus, pane bože. Tak já to tady trochu vyspravím, aspoň minimálně takto. A sem pak donesu ty stonebriky. Takže jo, prdeček určitě super. Odpálili jsme to úplně celý. Jsem si odpálil všechny, item fame, ještě že aspoň zůstaly, to je taky dobrý. Takže super, víme, co musíme dělat teďka. Nandat tam všechny item framey, což je určitě zábava. Jinak teda, 1.7 tady ještě není. Určitě až bude 1.7, půjdem proskoumávat různý nový biomy, nebo různý... dva mi chybí, no nevadí. Nový věci si budeme ukázat, ale zase mi připadá, že toho je hrozně moc. Prostě to je... podle mě toho je hrozně moc všude. Takže nevím, no. Vidíme, knížky byly kde, sakra. Tady, počkej, takže... nalevo. Jo, takže nalevo od bedny, takže sem a sem. Tak, super, ne. Jo, sem tu budu dávat, super. Láva, ta byla někde tady vepředu. Tady, výborně, já jsem tak šikovný, jsem se trefil. Netherbrick patří sem patří kvarcík, šup, sem nepatří nic, sem patří netherrack, tady mám jenom 3, což, jasně. 3 jsou málo, bych řekl. Ale ještě jeden, dělej. Takže to patří sem. Jinak dneska tak nějak takový nějaký zase unavený díl se mi zdá. Měl jsem i lepší náladu, ale hold jsem nemohl i to natočit, což byl taky jedna z věcí. Jsem to prostě nemohl natočit, nebylo jak, což mě taky docela štvalo, ale tak bohužel nemohl jsem nic dělat. A tak to točím až takhle pozdějc. Gravel tady někde byl, nebo to jsem děláte srandu? Já nevím. Jo, enderpearl tady ještě byly, to je taky dost smutný. Fuck. To přímo nesnáším. Takže příště teda budem určitě dělat redstone, což bude opravdu zajímavý. Možná víte, že já a redstone není úplně ta nejlepší kombinace. Takže tak, no. A to asi všechno, koukám. Nic víc by tady nikdy nemělo být. Snad ne. Jo, ještě houba. Soráč houba. Tak, běž tam. Tady nešt. OK, takže já určitě za kamerou pak dodělám ty restíky, tady doplním item framey tam vzadu, stonebricky. Nějak tohleto, jak jsme teďka vybombardovali, to bych mohl nějak trochu oříznout. Aspoň poupravit, aby to nějak vypadalo aspoň do kostky nebo tak nějak jakože. A pak s tím bychom mohli pracovat dál, no. No, to bude pěkný. Ale jakože jsem rád, že to vybouchlo toho docela hodně, takže nebude tolik kopání, spíš jenom upravování toho. No, to bude ještě pěkný. No nic, pro dnešek to bude asi všechno. Nevím, jak ten díl bude asi dlouhý, takže uvidíme. Snad něco přes 20 minut by to mělo být. Takže jo, já vám díky moc za sledování videa. Samozřejmě, pokud se video líbilo, dejte like, pokud ne, tak dejte like a dejte dislike třeba... nevím, třeba vaším, nevím, radši nic, radši budu držet dobu. Takže jo, tady koukám, mám ještě hodně téček, tyjo. To budeme ještě určitě něco bombardovat někdy, to se mi docela líbilo, takže určitě to někdy zopákneme na něčem. Takže tak, jinak, možná se divíte, kde jsem vzal tady gunpowderu, to bylo samozřejmě z mob trapky, takže sponsor byl
Dan a Mickey, protože u těch jsem si vypůjčil Gunpowder. Ne, nenegivoval jsem si ho, vypůjčil samozřejmě. Určitě ho vrátím, možná pokud si někdy vzpomenu, takže ho vrátím. Snad, možná, nevím. Takže jo. Takže já už to se natahuji a myslím, že to je prdnešek všechno, protože víc toho připraveného nemám. A už jsem taky nějaký zase zmožený, prostě ta škola mi dává zabrat, i když se skoro neučím, ale to je jedno. Jinak ještě vytrol jsem čížu. Takže mi tady ubyly dvě čestý cobblestone, což je taky super. Možná pro čížu to není tak super, ale pro mě určitě jo. Takže tady mám teďka místo. Šup, šup, dobrý. Všechno uklizený, dárky vybraný a místnost vybombardovaná. Myslím, že dneska docela dobrý díl, až na to, že jsem byl trošičku unavenější. A příště se vrhneme na tady tu místnost, která mi taky dá docela zabrat. Možná ještě trochu to poupravím, uvidíme. Ale to už zase v příštím díle. Takže jo, díky moc a čau čau. Čau ves. Čau čau. Čau čau. A čau. Ne, opravdu, čau čau.